Klášter svatého Františka z Asízy ve Voticích. Historie votického kláštera svatého Františka z Asízy ve Voticích se začala psát před takřka 4 staletími. Podle legendy byl v roce 1627 hrabětem Sezimou z Vrdby založen na místě, kde jelen složil parohy. S bratry Františkány se zde ale již nesetkáte. Od roku 2012 patří klášter městu Votice, kterého nechalo nákladně zrekonstruovat. Současná podoba budovy, pocházející z přestavby kláštera ve druhé polovině 18. století, zůstala zachována. Prohlédnout si můžete domácí kapli s mariánskými freskami, bývalou knihovnu a refektář, klášterní jídelnu s bohatou štukovou výzdobou. Voticko z pohledu historického, geologického, ale i etnologického vám představí vlastivědné muzeum Voticka. Temnou stránku regionální minulosti otevírá expozice o násilné kolektivizaci českého venkova. Milovníky umění potěší obrazová galerie děl akademického malíře Vladislava Kasky. Nahlédnout můžete také do galerie svatého Františka. Pro malé návštěvníky je v klášteře přichystána expozice historických kočárků a panenek. Votický klášter žije bohatým kulturním životem. Nechte se zlákat k návštěvě výstav, divadelních představení, přednášek nebo koncertů v letní sezóně konaných pod širým nebem na Rajském dvoře. Po prohlídce kláštera nezapomeňte nahlédnout do sousedního kostela svatého Františka. Oltář v kapli, přistavěné v roce 1700, zdobí kopie Kranachova obrazu Panny Marie Pomocné, Pasovské. Obrazu Bohorodičky s Ježíškem je přisuzována zázračná moc.